máte pocit, že jste populárnější než ty kapely? Ne, určitě ne, určitě ne. No já jsem měla pocit, že chvilku jo. Slyšeli jste Tomáše Klusové, takže přál si to taky, takže bez problémů. Nemyslíte si, že by toho mohlo být míň? Že tady nejde. Jsem viděla, že jsi docela pokropil. Ano, já jsem dnes kropil. A bylo to lepší než koncertování, kropení, co se ti líbilo víc? No, musím říct, že poslední dobou hodně koncertujeme a kropíme velice málo, takže já každé kropení vítám. Já jsem slyšela, že na to jsi se těšil už od začátku, na to, že budeš kropit. Já jsem původně netušil, že budu kropit, ale v momentě, kdy jsem dostal tu příležitost a vlastně i mistr kropení se na mě podíval způsobem, že zřejmě budu moci pokropit, tak jsem už celou dobu šel za kropením. Myslíš si, že bys si začal dělat kariéru hasiče? Hasiče asi ne, já moc nemám odvahu a nejsem moc silný, ale rozhodně bych chtěl být kropitelem. Kropitelem divé zvěře na festivalech. Hodnotím festival pozitivně. Děkuji moc, bylo to úžasný.